Schizofrenie je jedním z nejvíce tabuizovaných psychických onemocnění. Možná kvůli tomu, že pro zdravé je těžké lidem s tímto onemocněním porozumět. Možná i z podvědomého strachu, aby něco podobného nepotkalo nás samotné či naše blízké. Ať už tak či onak, zřídka kdy se o schizofrenii točí dokumenty. A když už, tak bývají spíše menšího rozsahu, nikoli celovečerní. O to vzácnější a zajímavější je dokumentární film Otázky pana lásky režisérky Dagmar Smržové, který byl letos součástí programu festivalu Jeden svět. Tento celovečerní dokument je výjimečný v mnoha ohledech. Mimo jiné i v tom, že hlavní hrdina se podílel na jeho vzniku nejen jako aktér, ale i spolutvůrce. Více se dozvíte přímo o Dagmar Smržové, se kterou před časem hovořila v podkroví Malostranské besedy Kristýna Maková. Jak vy jste se vůbec dostala k tématu schizofreniků nebo rodin, které mají tuhletu zátěž? Já jsem hledala v tu dobu, kdy jsem teda narazila na Jirku Lásku, narazila jsem na něj na internetu, tak jsem hledala příběhy lidí s depresí, protože jsem měla něco zpracovat pro Českou televizi o depresi. Bylo to tehdy pro pořad Fenomén a o depresivních lidech. A narazila jsem na internetu na stránky, které už leta dělá a pro ně točí různý svoje příspěvky Jirka Láska. A tak jsem našla teda příběh Jiřího Lásky, schizofrenika, o kterém jsem potom natočila film. Jmenuji se Jiří Láska. Narodil jsem se rodičům, kteří mají oba schizofrenii. Když jsem čekala Jirku, tak jsem měla těhotenství úplně bezvadný. On byl tak krásný, jo. Ale nestarala jsem se o něj. Že se neměl narodit, že já za to můžu, že se narodil já. A není to pravda? Prostě šla máma na potrat. Aha. Já nevím, jestli zdraví lidi, jestli ty myšlenky mají taky, nebo... Babi, co si myslíš o sebe vrazích? No, že... Celý ty moje halucinace, co jsem měl, začaly vlastně tím, že jsem zešílel z číslice 28. Máme tady oddělení, kde se provádí elektrošoková léčba, ale to není na tomhle oddělení. Tady to jsou všechny moje, nebo skoro všechny videa, co jsem natočil. Otázka pro paní Jaroslavu Pavlovou zní. Kdo léčí duši? Můj táta říkal, že jsme láskoví, ale moc lásky nemáme. On část práce de facto udělal za vás, protože spoustu z těch materiálů, které vy jste použila, jsou jeho. Bylo náročné se probírat těmi hodinami, asi možná desítkami, stovkami hodin toho, co on natočil? Pomáhal vám i s výběrem nějak? Jasně. To je úplně skvělý. Opravdu půlka filmu je jeho, to jsou jeho reportáže, on je nadaný, úžasný kluk a bylo náročný se tím probírat, pochopitelně, protože toho bylo hodně, ale zase to bylo hrozně inspirující a zajímavý a zábavný, protože on má talent. Možná, kdyby neměl schizofrenii, tak by byl dneska určitě mým kolegou, naším kolegou, dokumentarista by byl určitě známý, slavný, protože je šikovný. Takže mě všechny ty jeho reportáže hrozně bavily a spíš bylo těžký vybírat ty, který vyhodím a ty, který jako potom si tam vlastně vyberu a který nechám. No, tak to bylo těžký. Já jsem se pro Jiřího rozhodla, protože schizofrenie je tabuizovaný a stigmatizovaný u nás téma, o němž se moc nehovoří a lidi se schizofreniku spíš bojí. Jo, obávají se, když se někde potkají, obávají se z napadení, z jejich agrese a tak. A já jsem chtěla ukázat na tom Jiřím a na jeho příběhu, že takovej člověk může být inspirující, že může být zajímavý, že může jeho pohled být zábavný, že nám může přinést pobavení a něco jako inovativního a může nás zajímat jeho pohled na svět a na život. Měla jsi někdy pocit, že řídíš svět? Měla jsi někdy takový pocit? Co? Možná chvílema. Chvílema ale jako, neumím to prostě, já nevím, jak to mám udělat. Tak chvílema si řídila svět, jo? Tak to asi řídí Pán Ježíš. Pán Bůh řídí svět. A ty jsi mu pomáhala. Jirko, ale já bych to chtěla, ale vždycky všechno dělám právě opak, mi to připadá tak. Takže já ti to úplně řeknu. A měla jsi někdy zvláštní schopnosti nějaký? Protože Pán Ježíš mě pomáhá, no.
Pán Ježíš ti pomáhá. Ale chtěla bych být opravdu upřímná, bych chtěla být prostě. Mm-hmm. Abych... Jirko, a doufám, že to nebudeš nikam dávat. To bude na internetu. Jirko, neblbni. Bylo složité přesvědčit jeho rodinu k natáčení. Tam je úžasná ta jeho babička. Maminka natáčela, tatínek ve filmu tuším není. Je tam. A bylo složité přesvědčit je, aby se toho zúčastnili taky. To jste nezmínila a to je právě na filmu asi zajímavý, nebo na příběhu Jiřího Lásky, že oba jeho rodiči jsou schizofrenici. Jo? On se jmenuje Láska, což už je sam u sebe zajímavý, už to jméno. A i jeho otec Jiří Láska taky, i maminka Lásková, jsou teda schizofrenici. Narodil se jim tenhle ten synek z velké lásky, dvou schizofreniků. A 50-50 teda procent mohl být zdrav, anebo onemocnět schizofrený. Bohužel naplnilo se těch 50%, že je nemocen. Vy jste se ptala, jestli bylo těžké je přesvědčit. No na to, k tomu se váže taková zábavná historka, protože jak jste zmínila, tak ve filmu účinkuje babička, která je jak ze Zdeňka Trošky, to je úžasná osoba, proto říkám, běžte se podívat na film, protože je fakt zábavná. A vystupuje ve všech Jiřího reportážích, ve většině reportáží. A já, když jsem přijela s tím, že chci o nich natočit film, tak babička, která je normální, ale je zvyklá jako žít se svým schizofrenickým vnukem, tak když jsem jí řekla, že chci točit film, tak říkala, Jiří, přijela tvoje kolegyně z nějakého psychiatrického ústavu. Prostě absolutně tomu nevěřila. Já jsem říkala, ale já jsem opravdu režisérka a opravdu chci točit film. Oni říkali, výborně, tak já jsem prezident, vy jste režisérka a budeme si rozumět. Takže asi týden trvalo, než jim došlo, že to je reálná nabídka a že skutečně chci točit film. A potom teda babička s Jiřím souhlasili. Horší to bylo s maminkou, pro kterou to bylo bolestivý téma otvírat ten příběh. Mluvit o tom, že její syn je nemocen, že ona je nemocná, mluvit o tom, že nemůže žít se svým mužem, který má taky schizofrenii, ačkoliv ho velice miluje, mluvit o vlivu na celou rodinu jejich matky, babičky, který možná nebyl vždycky úplně pozitivní, prostě nebylo to jednoduchý téma, takže tam to bylo složitější a pak bylo ještě těžké přijmout to pro širší rodinu, to znamená pro sestry, maminky, neboli tety Jiřího, které jsou normální a ty se báli spolupracovat. Ta Jiřího maminka je z 6 sourozenců a vypadá to v tom filmu aspoň, že ta rodina funguje docela semknutá, že se o tu sestru starají docela hezky, vlastně pomáhají té mamince. Jak z vašeho pohledu vůbec tahle ta rodina funguje? No, je to takový zajímavý, zajímavý organismus, ta rodina. A máte pravdu, není to úplně běžný u nás a asi by to tak prostě mělo být. Možná právě díky tomu, že ta maminka je z 6 dětí, jsou to samý děvčata, její sestry teda, dalších 5 sester, tak si pomáhají. A tak by to asi mělo být, že jo, ta rodina by neměla toho člověka ze svého středu vyloučit, ale naopak mu pomáhat, když vidí, že je slabší a že je postižený třeba takovouhle nemocí, snažit se s ním žít. A my jsme si hrozně zvykli tuhle tu nemoc institucionalizovat, to znamená ty lidi zavírat do těch ústavů, do těch velkých ústavů za ty zdi a nevidět je a nechtít o tom slyšet. A přitom by kolikrát stačilo to přijmout a snažit se s tím člověkem žít a vnímat ho víc a dívat se na svět jeho očima, protože potom bychom mu třeba i pomohli, aby byl stabilizován, aby se nedostával do těch ataků, že jo. A to se tady v této rodině daří. Pochopitelně to není jednoduchý. Jo? Ty sestry se často u něj, u toho Jirky Lásky, u té babičky, která teda už je stará dáma, tak se střídají, musí na toho Jirku Lásku dohlížet, musí dohlížet na jeho maminku, jak jste říkala, že jo? Která taky trpí častými záchvaty nebo vrací se ta nemoc. I když maminka žije sama v garzoniéře, ale prostě ty sestry se musí starat. Není možný jako nechat je úplně osamoceně, musí na ně dohlížet. Ale vyplatí se to. Ne. Babi, co bys dělala, kdybych já si našel nějakou holku? Ale líbí se, to s tebou nevydržela, za 2 dní by ti utekla. Ty jsi opravdu chtěl holku? Ne, kdybych si ji našel jenom. Tak co bys dělala? Já si myslím, že každý potřebuje nějakého kamaráda nebo kamarádku. Každý potřebuje někoho. Mhm. Protože sám přece nemůžeš být, že jo? Takový blbý.
Hmm. Já si myslím, že babička nechtěla, člověče, viď asi. Mm-hmm. Že ne? Nechtěla, ne? Ty bys teda opravdu chtěl holku. A chtěl bys svatbu, ještě k tomu, ježko, je škoda. Se modlit za Jirkovou holku. Ta babička to tam všechno tak trošku i řídí, celou tu rodinu. Z toho filmu vyplývá i to, že jestli má z něčeho strach, tak je to až tady nebude, jak ten Jirka a ta jeho maminka budou fungovat. Řešili jste tohleto téma nějak víc? No, protože v tom filmu je to zmíněno jen tak okrajově. No, my jsme to vlastně řešili už na začátku, než jsme šli do natáčení. Jo. My jsme vlastně původně si tak jako říkali, já mám svolení to od Jirky lásky tohleto říct, i od jeho babičky, takže aby to nevypadalo nějak zle. My jsme si na začátku říkali, co bude, až babička, která teda je normální, v pořádku a fakt je to takový diktátor, až zemře a Jiří láska i s maminkou, kteří jsou nemocní, se tady na tom světě odstnou sami, natočíme to, babička se totiž tvářila, že umírá. Že jí není dobře a doktor dával špatný prognózy a Jirka říkal, to je hrozný a co já budu dělat a tak. A tak jsme se pustili do natáčení a tuhle otázku jsme si kladli. Ale babička se zmátořila. Natáčení hrozně bavilo, díky bohu do roka byla zase generál v pořádku a k ničemu takovému nedošlo. Takže ani ve filmu se to už víc potom neotvírá a jsme všichni rádi, že babička prostě i z té postele dál diriguje celou rodinu. Ale pochopitelně to téma je na snadě u nich. Babička tady věčně nebude, že je jí 82 let nebo 83 teď už. A až odejde, tak opravdu pro Jiřího lásku se i pro jeho maminku se leco změní. Ale já myslím, že to zvládnou. Maminka sama žije už v garzoniéře, dokáže se o sebe postarat a jak správně jste řekla, má těch 5 sester, který v tom, doufám, nenechají. No a Jirka láska snad taky, no, tak má přátelé a má tu rodinu širší, tak snad to dokážou oba dva. On vlastně veškerá ta svoje videa zveřejňuje na internetu, má svoje stránky. Myslíte si, že byl pro jeho rodinu problém to, že oni jsou takhle veřejně zobrazovaní, ne vždycky v situacích, které by si člověk přál, aby viděl někdo cizí, možná i blízký na tož cizí? Jasně, tam jsou hrozně jako situace kontroverzní. To je pravda, on prostě netočí věci jenom, které by byly těm lidem příjemný. On naopak je inspirován. Nebo i v té rodině se to děje, ta rodina je taková živelná, jak je tam těch 5 sester a teď každá má nějakou potíž a do toho ta babička, generálka často na sebe křičí, maminka vyvolává různý a taky pak ještě jedna její sestra je taková složitá, vedle paní sousedka se s nima hádá a Jirka to točí, protože ho to zajímá, takže on tu kameru vždycky namíří tam, kde se něco děje a pak to fakt dá ven mezi lidi. Není to úplně ideální. Pochopitelně se můžeme bavit o etice věci a můžeme se bavit i o tom, jestli třeba já jsem měla některé ty věci do filmu použít nebo ne. Hodně jsem to zvažovala, hodně jsem to vyhazovala a pak jsem to i konzultovala s Jiřím. Nakonec jsem některé ty choulostivé scény použila. Jasně, no, Jirka to na ty svoje stránky dává, rodině se to moc nelíbí, on má chvíle, kdy trpí sebezpytem a říká si, asi jsem to udělat neměl, ale nakonec takovej ten jeho voyeurismus nebo dejme tomu i ten nějaký dar jako sdělování, kdy chce, aby teda se lidi pobavili spolu s ním nebo aby se podívali na svět jeho očima, převáží a on to tam prostě umístí. No, můžeme si o tom myslet, co chceme, každopádně na jeho stránkách se pobavíme. Mhm. Babi, no. Jaká by měla být sexuální výchova na základních školách? Na základních školách děti nemají zájem. A co když mají děti zájem? Nemají. A když jim to vnutějí, tu sexuální výchovu, a mají tu hodinu, takže druhou hodinu, další hodinu, když mají matematiku, vůbec nedávají pozor, ne, to by propadly. Nějaké děti nemají o to vůbec zájem. Že na základní škole by žádná sexuální výchova neměla být. To by měli se o to postarat a vysvětlit jim to rodiče, který děti mají zájem. A některé děti ani zájem nemají. Ty si chtějí hrát a dovádět a když jim to hnutějí, tu hodinu, tak pak už nedávají ve škole pozor. Další hodinu propadají. V matematice to mají být dělky vyzkoušený, nedávali pak po ty sexuální výchově, vůbec děti nedávali pozor. A kdyby teda měla být sexuální výchova?
kdyby měla být? No, když mají děti zájem, tak třeba v rodině, když jsou ještě menší, a když jsou větší, tak na střední škole. Na střední škole. Jo, na střední. A jaká by ta sexuální výchova měla být? No, to musí vědět profesoři, to musí být jako slušně, aby tím nekazili. Děti mládež, aby nekazili. A co je špatný vysvětlení? Ale, že si může děti dělat, co chtějí. Jestli můžou děti dělat, co chtějí, to není pravda. Nemůžou si dělat, co chtějí. I když je svoboda, tak musí v mezích slušnosti. Byl velký problém sehnat na takovýhle projekt peníze, přece jenom v českém, evropském, celosvětovém kontextu, když už náhodou nějaký takovýhle projekt vznikne, většinou bývá kratší, těžké na něj shánět peníze. Sama jste říkala, že to téma je poměrně tabuizované, nese si sebou stigma, lidi neradi o tom slyší, z té nemoci bývají obavy, jednak se setkání s lidmi, kteří tou nemocí trpí, druhak nikdo z nás si nemůže být jistý, jestli náhodou ho takovýhle osud taky nepotká, což je další z věcí, proč o tom možná lidi nechtějí slyšet. A jak vám se scháněly peníze? No to jste řekla teda hezky, že se všichni bojíme, jestli nás to někdy nepotká, to je fakt. To je pravda, já když jsem to točila, tak mnoho kolegů mi říkalo, Ježišmarja, to je hrozná nemoc, třeba jsem taky bláze, nebo třeba se to projeví. Ona se teda ta nemoc projevuje v mládí, že jo, potom už v tom středním věku ne. Peníze se, já jsem měla to štěstí, že jsem nalezla Jiřího Lásku, u něj jsem okamžitě pochopila, že to je takovýto dokumentární zlato, ten materiál, který stojí za to zpracovat, že to je úžasný člověk a má zajímavý příběh. A v tu chvíli se to potkalo tak šťastně, že HBO vyvolalo takový tender na dokumentární filmy, jo? Že teda aby autoři, čeští dokumentaristé posílali svoje náměty a některý z těch námětů, který to vyhraje, potom bude zpracován, realizován. No a já jsem to vyhrála s tím svým námětem na Jiřího Lásku. Prostě ta porota, já jí za to dneska dodatečně děkuju, já nevím ani, kdo tam byl, ale prostě mi dali tehdy hlavní cenu a dali mi peníze potom HBO na zpracování tohoto dokumentu. Takže to bylo super, my jsme to potom mohli rok sbírat a za Jirkou jezdit a skutečně jsme měli tu možnost v klidu pracovat, což fakt není tady v téhle zemi jako běžný. A já za to prostě HBO dodatečně fakt děkuju. No. Jak je to s tím filmem, co se týče diváckého úspěchu? Vnímáte to tak, že jste napomohla trošku proniknout do toho složitého světa lidem zvenku? No, já jsem to chtěla udělat, že jo. Proto ten film vlastně vzniknul. Aby se lidi skrz toho Jiřího vlastně potkali ze schizofrenií a aby se i bavili, jo. Aby jenom prostě neplakali nebo si neříkali, to je těžký téma, no to prostě vůbec jako nepůjdem. A ten Jirka je vlastně showman a ten film je taková tragikomedie, jo. Takže divácký ohlas je takový, že lidi se v sále baví, lidi se smějou, lidi potom na konci tleskají a vlastně ho berou jako svýho hrdinu. Já třeba, když jsem vyhrála studentskou cenu v Plzni, že jo, na festivale, což bylo úplně paráda, protože Jirku prostě vzali mladí lidi, ty studenti ho vzali mezi sebe okamžitě, tak ty mi říkali, helejte, paní režisérko, až bude mít Jiří další narozeniny a nebude tam mít hosty, tak my přijedem, což je prostě báječný, takže ohlasy jsou jako úžasný, už to vyhrálo i nějaký ceny, putuje to po různých festivalech, hlavně v Čechách, snažíme se i v cizině, zatím nějaký větší úspěch v cizině to nemělo, myslím si, že to spíš takový jako český téma se to odehrává tady v tom našem Podkrkonoší. Ale lidi to baví a bylo to v kinech, bylo vyprodáno, takže to je fajn. Jaké jsou další Jiřího osudy? Plánujete pokračovat v tomhletom projektu dál? Jak to bude do budoucna? No, lidi se na to hodně ptají, což mě taky těší, chtěli by vidět další příběh Jirky a vybuzuje to vědět, co se s Jiřím děje. Neplánuju to, že jo, protože to je prostě zase třeba, aby to někdo zaplatil a my prostě v tuhle chvíli nevím, takže uvidíme třeba za 10 let, se něco takového podaří. Jiří byl doteďka stabilizován, film vznikl někdy před rokem, jsme ho dokončili a teď bohužel zrovna v současné době mi volal z psychiatrické léčebny, takže byl asi měsíc hospitalizován, stav se zhoršil,
tak jsem z toho byla taková špatná, měl nějaký závratě a nebylo mu úplně dobře, takže museli změnit trošku medikaci. Ale dneska už je zase doma, už zase tam s babičkou válčí, už mi zase telefonoval, že se spolu pohádali a že něco pěkného natočil a tak. Takže už je zase snad doma v pořádku, no. Takže doufám, že to bude dobrý. Já vám moc děkuju za rozhovor. Taky děkuju, nashledanou.